Man. No, musím říct, že jste milá. Když jsem posledně potkala Charlieho přítelkyni, týden jsem dostávala z kůže flitry. Ta 20letá tanečnice utyče. No, nechápejte to špatně, ne každá, se kterou chodí, je striptérka. Třeba vás si jako striptérku neumím představit. Teda vlastně umím. Cože jste se tu vy dva sešli? My jen tak, nemůžu snad pozvat mámu na oběd? Potřebuje prachy. No, ne. Ale jestli nějaký nepotřebuješ, beru je. Vy jste dermatoložka. Jak se zbavit 77-kilové bradavice? No promiň, 74. Vážně protestuješ proti váze? Byl bys 90-kilovým ožralou? 80. Vidíš, Lepší ožrala než pijavice. pijavice nezapomene kvůli delíriu na máminy narozeniny. Ale ožrala, když vystřízlivý, může jí koupit dárek za vlastní prachy. Může, ale nekoupí. Protože by to stejně neocenila. No, tak tohle bych radši nevytahovala. Poděkoval mi někdy někdo, že jsem vás odnosila a sama vychovala? Díky, mami. Nech toho, vypíšu ti šek. Díky, mami. Vy máte děti, Michelle? Mám dceru. Není to krásné? Už vám rozervala srdce? Ještě ne. Dejte jí čas. Děti jsou božím trestem za to, že jsme si užívali sex. No, Michelle, znáš matku i bratra. Dáš mi kopačky hned, nebo počkáš až po jídle? Počkám. Objednala jsem suflé a to tu dělají výborně. Je atraktivní, úspěšná a vtipná. Řekněte mi, drahá, proč zrovna tenhle?